tisíce rockových kapel každý den u tebe doma, v práci nebo v autě. Rádio Beat. Classic rock. Rocková zpovědnice. Na Rádiu Beat. Přátelé, dveře chrámu nebo brána chrámu se otevřela. Je tady rocková zpovědnice a od mikrofonu Rádia Beat vás zdraví Dan Kohout. Zároveň se omlouvám, přátelé. Minulej týden, ještě teď chrchlám, ještě tam mě to sípe, mám taky takový varhaní vzduch, jakoby v průdužnici. Ano, prostě ten minulej týden. Mi to nevyšlo, prostě jsem nedolezl, nedoplazil jsem se, za to se omlouvám, ale teď už jsem zase v plný síle, dá se říct. A hosta mám v skutku exkluzivního. Mnozí z vás už ví, kdo je mým dnešním hostem v rockové zpovědnici, ale kdo to ještě neví, tak to ještě budu furt natahovat. Chacha. Jen povídejte, my posloucháme. Rocková zpovědnice na Rádiu Beat. No tak teď už vás samozřejmě natahovat nebudu. Mým dnešním hostem v rockové zpovědnici je Jaroslav Olin, je chleba. Názdal, Oline. Čaues, zdravím tebe i posluchače. Rád tě vidím a já teď řeknu takovou blbou větu, přátelé, která vůbec nebude dávat smysl. My jsme se s Olinem strašně dlouho neviděli, ale de facto jsme se viděli nedávno. Ano. Tak já to řeknu, já to tak nějak jako srovnám, aby to mělo nějaký... My jsme se vídali, když jsme byli mladí, tak. Pak když jsme stárli, tak jsme se chvilku nevídali a teď, když už jsme, teda ty vypadáš furt mladě, jo, mezi náma. Fakt, já už jsem docela starý teda. No a teď na starý kolena jsme se zase nějak jako potkali a ani ses moc nezměnil, teda musím říct, člověče. Já se konzervuju, víš? Jo, to dobře děláš, já se taky snažím. No vidíš to, já jsem si říkal, že ty taky určitě. No my jsme se viděli na Lomfestu, to bylo loni. No, tak nějak, no je to možný. V létě to bylo. V Českém Krase, no na konci léta bylo sichravo, byl takový malý festiák, skvělý úplně. Jo. Já jsem si říkal, pojedu na festiák, tam jsou nějaký amatérský kapely, akorát tedy přítelkyně říkala, ne, která to organizovala, přijej, tam bude Olin, Dnes Chleba, Iván, Norby, Kováč. A říkal, fakt jo, oni tam přijedou, tihleti jako... No, my jsme tam hráli, bylo to fajn. Tady ty poustevníčci už jako takový, pojedou do takový prdele, jako tam někam... Ale my jezdíme rádi do všelijakých prdelí, jo. Někde je to lepší, než když hraješ v nějakým velkým kulturáku. To je pravda. Tak jako když je takový jako, já nevím, klubík bezvadnej, víš, v nějaký třeba zapadlý vesnici a přijdou tam fajn lidi, tak je to úplně super, jako já to mám rád. A je to lepší než Wembley v podstatě. Že? Ten Lomfest, přátelé, jenom se k němu teď nakrátko vrátím. Výborná akce. Skvělí lidi, jak to publikum, tak ty kapely, ty amatérský, který hráli luxusně. No a na závěr tam hráli kluci. Tedy Ivan Hlas Trio, jak je oficiální název téhletý partičky, protože Olin těch partiček má víc. K tomu se ještě dostaneme. Co teda bylo trošku negativní na té akci, je to, že já jsem se vždycky připravuju, když někam přijedu, tak máme minimálně 2 litry červeného vína. Přátelé, 2 litry. Minimálně. Když jedu na 2 dny, tak no to je jedno. Taky víc. A tak jsem si tam sednul, no a teď tam byl Olin, no takže jo, názdára po letech a Iván, a tak jsme kecali, ble a Olin mi vypil celý to víno. Takže pak jsem tam normálně trpěl, ten jeden den jsem trpěl a musel jsem si kupovat tam od stánkařů normálně. Pro tebe to bylo sice negativní, jak si naznačoval, ale pro mě to bylo docela pozitivní, protože to víno vůbec nebylo špatné. No, o tom mluvím, no. Ne, já se rád s tebou, i příště se rád s tebou podělím. Tak to bylo po dlouhém setkání, nebo po dlouhém odloučení s Olinem jsme se konečně potkali na tomhletom milým festiáku. To víš, já že pocházím z Jižní Moravy a jak někde vyčmuchám víno, tak potom musím mít, že musím to okoštovat, jestli jako ty lidi kolem mě pijou to správný, že jo. No, to je jasný. Kyjov jsem se narodil a pak jsme bydleli moravský, teda začalo to Hodonínem, tam jsem bydlel asi do 2. třídy ZDŠ, pak jsme se přestěhovali do Moravského Písku a potom do Bzence, no a potom už jsem jel do Prahy. Mimochodem,
Počkej, já ti jenom No, povídej. Já ti strašně závidím to dětství teda. No a to jsem tam ještě hrával v cymbálce, já to říkám teda často, když se mě na to takhle ptají, no a tam jsem si toho vína užil poměrně dost, jo. Mimochodem z Moravského Písku pochází jistý Ota Klempa taky, který dneska dělá ministra kultury, ale on se mezi tím zaudával, že on jo, se potom... tak různě zaudával, jasně, a vybral si tak blbou partičku, že už snad s ním nikdy nepromluvím. No a to je jedno, to s tím nemá nic společného. Nemá s tím nic společného, ale je to aktuální. Co se budeme povídat? Ale jdeme od toho. Jo. Od kolika, počkej, ale tedy říkáš, že se narodil v Kyjově, Moravský Písek si říkal, ano, Hodonín, Moravský Písek, Hodoníně. Tak. Že jo, Strážnice, tam mají strašně tvrdý víno. Ve Strážnici. No, protože tam je to v tom údolí a ono je takový tvrdý, hodně suchý. Jo. Znáš to? Já mám radši suší vína, než ta sladší, teda musím říct, ale zase to strážnický víno tak úplně neznám. Jednak už jsem dlouho teda z té Moravy pryč, jo, a tak, no. Já tě zasvětím. Hele, dotaz takový doplňující. V kolika si tedy začal tak pocucávat? No, já jsem s tou cymbálkou začal hrát v 8. třídě na základce. Takže od 8. třídě. Tam už se pocucávalo, teda já ještě ne, jo, ale to je taky historka, kterou už jsem několikrát říkal, ale já ji zopakuju. Jednak teda mě napadlo, že by bylo taky dobrý pozdravit moji maminku, která je teďka ve Bzenci, možná ještě nespí a možná poslouchá. V březnu jí bude 90, takže mami, moc tě zdravím. A teď řeknu tu klasickou historku s tím tátou. Maminka se bála, abych nezačal teda usrkávat už, že jo, jako osmák s tou cymbálkou, páč se hraje furt po nějakých sklepech a nějakých, že jo, těch akcí, kde se pořád popíjí a furt se něco slaví. No a začala se mnou posílat tátu, aby mě hlídal. Velkou radost mu tím udělala, protože tátovi se to hlídání zamlouvalo. Mě by se taky líbilo. No. A nějakou dobu to trvalo, než si maminka došla k tomu, že takhle si to hlídání nepředstavovala. No a tak mu to zakázala a počítám, že už jako deváťák, teda když už tam táta nebyl a nehlídal mě, tak jsem začal tak jako malinko usrkávat. Takže to vidím tak od té 9. třídy ZDŠ. No, vidíš. No. A tady, přátelé, jenom dokazuju, že víno je velice zdravý nápoj. Tím nechci propagovat vůbec alkohol. To mi v životě nenapadlo, já propaguju víno. To není o alkoholu, samozřejmě to je o kultuře a šlechetnosti. A můžu říct, že Olin vypadá taky velice dobře a hlavně se to obráží v jeho aktivitách a těch je opravdu, nebo těch jsou mraky. Hele, aby jsme jenom nekecali, ježiš, já už to vidím, o čem bude řeč. No, tak doufám, že nejenom o tomhle. Ty jsi vybral takovou veselou píseň na začátek, jako by si se chtěl vrátit k vánočním časům, který nedávno odezněli. Je to chvilka, co byly Vánoce, že jo, a furt máme zimu, tak já bych pustil svého oblíbence Boba Dylana, ale v takové podobě, kdy ho možná ani neznáte, protože on před nějakýma, já nevím, kolik je to let, už 15 třeba, nebo tak nějak, tak natočil v podstatě desku Kolet, jo. Před 15 lety? No já nevím, je to tam, je to tam napsaný, podívat, když ale, tak jukni počkej, na to. Ale to byl docela už kmet, ne? No to už byl kmet samozřejmě. A vole, já na to nevidím, já už jsem starý. Já na to taky nevidím. To je strašně malý. Holky, koukněte se, kdy to vydali. Jo, tady máme pomocnice. My tady máme asistentky, protože my už nemůžeme, my už totiž neujdeme sami ani metr, takže potřebujeme pod opory. A co já vím, tak ta deska dokonce byla nějaká taková, jakože ten výtěžek z ní se věnoval na nějaký prostě dobrý věci, jo, takže že to nešlo do kapsy vyloženě těm hudebníkům a on tam fakt zpívá strašně srandovně ty koledy a stojí to za to si aspoň tu jednu pustit. Je veselá a Dylan tam tak jako hýká bezvadně a je to super, tak jdeme na to. Must Be Santa se to jmenuje. Radio Beat. Roková zpovědnice. Tak, přátelé, tak nám to tady odehráli písničky, my tady kecáme s Olinem a je to strašná sranda, protože vzpomínáme na starý dobrý časy.
Vánoční Dylan, úžasný, upřesníme, byl to rok 2009. 9, no, už jsme to zjistili. No, že nějakých 16, tady 17 let. kamarádky to zjistili. Kamarádky to zjistili, ano. My na to nevidíme. Navíc já mám modrou knížku na oči, takže já se na to můžu vymlouvat, že co nechci, to nevidím. To vidíš, já modrou knížku na oči nemám, ale taky nevidím, tak si to možná ještě trošku přituním, teda ty body. Tak my jsme se bavili, Oline, o tom, že ty jsi začínal na té Moravě, hrál si s cymbálkou, to si ještě o nějaký folkový muzice nebo big beatu, nebo o pražský scéně, dejme tomu, jestli to můžu takhle říct. Neměl ponětí. Počkej, ale mě teď zajímá. Ty jsi byl na té Moravě. Hodonín, Bzenec, Kyjov. Moravský písek, a tak dále. Ty jsi měl, co by Hroznem dohodil do Brna, ne přece. No, a tam byla scéna, to bylo na konci, přelom 70. 80. let, o čem mluvíme, ne? Jakoby tady to. Hele, no v podstatě jo, ale já jsem totiž v Brně študoval, víš, protože já jsem se dostal na konzervatoř a v Brně jsem byl 6 let a studoval jsem vlastně vážnou muziku jako na čelo. Tak jsem tam hrál ty Bachy a Beethoveny. Prosím vás, ne, že na čelo, to taky určitě o té vážné muzice Olin přemýšlel jako přes čelo, ale myslí violončelo, no ano. Myslím violončelo a taky jsem měl to štěstí, že můj profesor třídní byl sbormistrem filharmonického sboru a on záhy odhalil, že já jsem druhý bas, ten nejhlubší vlastně hlas, co se používá. A oni zrovna měli nějak v tom sboru nedostatek těch druhých basů, takže mě pan profesor velmi záhy zapojil i jako do toho filharmonického sboru, takže já jsem ještě 6 let jezdil a zpíval jsem ty, víš, takový ty Deine Zauber in der Wiede, was die Mode strenge teilt a takovýhle věci. To zní jako Wagner nebo Beethoven. Ano, Beethoven, na podruhý se strefil. Jo, tak aspoň něco, no. No ale já jsem měl velké štěstí, že v té cymbálce byli 2 kluci, kteří poslouchali Big Beat. A občas mi pouštěli nebo nějaký písničky a půjčovali mi desky a mě to strašně chytlo. Takže jsem začal daleko víc poslouchat Big Beat, než by třeba maminka, která si myslela, že ze mě bude ten umělec vážné hudby, že jo? Ne, že by mi to zakazovala, chraň pánbu, ale byla by radši, kdybych se věnoval víc té vážné hudbě. A mě ten Big Beat nějak bavil čím dál tím víc a ku podivu v té době jsem se seznámil s Láďou Míšíkem, s Láďou Mertou a s Honzou Hrubým, který se mimochodem do toho Brna přiženil. A bydlel tam prostě v nějakém bytě, kde ku podivu ještě byl na podnájmu v tom bytě byl Kája Holas, houslista nynějšího Čechomoru, že jo? S kterým jsem v podstatě študoval na té konzervatoři, takže se to všecko takhle nějak jako spitlíkovalo a já jsem pak začal občas jamovat teda s Láďou Mertou a když třeba ETC hráli v Brně, tak Hrubý říká, víš co, vem čelo a přijď si zahrát variaci, víš, to bude hezčí, když tam budeme mít ty 2 šmice a tak. No a potom teda, když se škola chýlila ke konci, tak jsem ještě nějakým nedopatřením vyhrál konkurs do tehdejšího Gottwaldovského symfonického orchestru na místo čelisty, ale v tu dobu odcházel Jirka Vondráček z Marsyas a už jsem se s klukama taky znal. No a oni tak jako hledali nějakého dalšího parťáka do Marsyas a já jsem vlastně dostal lano a nakonec to nějak vyšlo, takže jsem holt do toho Gottwaldova tehdejšího, nyní zaplať pambu Zlína, časem možná taky Gottwaldova. Nestraš. No, bojím se. No. Tak jsem tam prostě nenastoupil, zbalil jsem tašku a jel jsem do Prahy
stát se členem Marsyas. A to jsem opravdu netušil, jestli tam budu půl roku, nebo jestli mě nevyhodí třeba za čtvrt roku, že ho neměl. Vůbec jsem nevěděl, kde budu bydlet, jak to vůbec funguje s nějakým platem tam, že jo, protože všichni byli v tom takzvaným svobodným povolání. Já v té době ještě neměl žádný přehrávky, nic. Prostě byl to opravdu veliký skok do neznáma, ale musím říct, že jsem docela rád, že jsem to udělal, protože partička Skála, Michnová, Kalandra byli výborní, že jo, a já tam byl takový mladý jeliman, no, takže jsem začínal v Marsyas v 21 letech. Oline, jelikož jsi byl ve výborné společnosti, skvělých profesionálů, tak si měl fakt velkou šanci a taky se to pak určitě povedlo, že jsi se dostal do SKKS nebo PKS nebo do Prkusu, to byly takový ty to byly ty agentury. Pražský kulturní středisko, že to taky jsem tam se tam připatlal. To je fakt. A když se hrálo hodně, tak se docela i jakž takž vydělalo. To jenom k těm financím, ale já se vrátím zpátky do toho Brna. Já jsem se nejdřív ptal právě proto. A ty jsi mě z toho úplně vyvedl. A to jsem fakt nevěděl. Že ty jsi vlastně už v tom Brně, když jsi začal studovat, tak jsi se propojil s tou pražskou scénou. Protože dodnes jsou dvě scény. Velice zásadní. Pražská, brněnská. Brněnská, ta art rocková, progressive rocková, to znamená Progress 2, Futurum a tak dále. Synkopy, že jo, snad nejstarší kapela tady v téhle zemi. Co si budeme povídat? A já jsem si říkal, jestli k těmhle jsi nějak nedostal, tam ty si nešmrncnul? Já se samozřejmě s těmahle partičkama brněnskýma znám, ale vlastně nějak to vyšlo tak, že jsem se dřív seznámil vlastně s tou partou teda z Prahy, jo. Přitáhl se Myšíka a Hrubýho k babám brněnským, to je jasný, no. A až potom, co jsem začal vlastně jezdit teda z Marsyas, tak teprve potom jsem se nějak víc seznámil s těma brněnskýma big beatákama, jo. Prostě nějak to tak vyšlo, no. To je zajímavé. To jsou takový záležitosti. Já to Brno taky znám, ale víceméně okrajově a hlavně přes Vencu Koupka, ale to se třeba k tomu ještě pak dostaneme. Moje zážitky jako osamělého kytaristy na festiácích v Brně, to je taky docela prdel, teda to ti můžu říct. Marsyas, tě už jsme se dotkli, dostal jsi se k této skvělé kapele a máš tady docela raritní nahrávku, live nahrávku, je to tak? Ano, my jsme v té době docela dost hráli a tohle koukám, je taková, no někdo to prostě tehdy, ten koncert, koukám, že to bylo v Břeclavi v nějakým kulturáku z roku. Ten znám, ten je výborný, ty jo. Jo, ano. Bylo to v září 1982, proběhl ten koncert a evidentně to bylo tak, že tam prostě přišel nějaký kluk s kotoučákem, že jak to tehdy bývalo, nebo možná s kazeťákem a spíš nosili ty kotoučáky. A jestli by si ten koncert nemohl nahrát a my jsme nebyli proti tomu, akorát jsme říkali, to víš, že jo, ale přines nějakou flašku, tak oni vždycky vzali nějaký víno nebo tak a my jsme jim to nechali nahrát. No a teď po mnoha letech se občas objeví taková, většinou jsou to takový už starý plešatý máničky, který přijdou a říkají, hele, já jsem si vás nahrál před těma 45 nebo kolika lety na kotoučák, no a teď jsem to tam doma někde objevil, tak jsem si to stáhnul na CDčko a tady máte dáreček. Takže takhle jsem se dopracoval k nějakému prostě živáči Marsyas z roku 82. Nechci teda jako fakt to je opravdu náhoda, nebo co? Nebo znamení. Já jsem se teď v poslední době dostal přesně k mým takovejmhle nahrávkám z těchto let. Je to něco neskutečného. Člověk to poslouchá, vzpomíná, jak byl krásný, jak mladý, krásný Jabkej, že jo? No jo. A jak to docela i dobře hrálo. Tak ono samozřejmě, ta nahrávka z toho koncertu není kvalitně úplně na úrovni, že jo, protože Bůh ví, jak to tam ten zvukař taky matlal a Bůh ví, jak on si to tam nahrál, ale prostě dá se to docela poslouchat a má to tu patinu prostě toho starého zvuku a tak si můžeme vlastně jednu písničku pustit. To je pecka, která se jmenuje 1000 dnů s Karolínou. A já to věnuju tady kamarádce,
která ji má nějak vlastně hrozně ráda a i kvůli tyhle ty písničce jsme se trošku seznámili, ale budeme spolu mluvit, ale zapojíme ji až později, takže teďka pustíme 1000 dnů s Karolínou. Marcias, živě, Břeclav, Kulturák, ano, 82. Jestli mám ubrousky, až bude Až budeš brečet, jo? Ona bude brečet, jo. Dobrý, jdeme na to. Takže vzpomínáme, přátelé, vzpomínáme. Roková zpovědnice na rádiu Beat. Jaroslav Olin nejez chleba je mým milým hostem v rokový zpovědnici. Úžasný vzpomínky. My se ještě k těm našim osobním určitě dostaneme. Tedy já bych se chtěl dostat, to byly opravdu velký legrační momenty a zážitky, který pravda zas neměli s tou muzikou nic moc společného, ale... Tak byli jsme mladí, no, byli že jo? jsme, no přesně, no. Ano, měli jsme plnou energie. Ano, to je to klíčové slovo. Měli jsme, přátelé, spoustu energie, ano. To je, jestli byl takovýhle hnusný počasí, jako je teď, že? Já nevím, jak to máte vy chlapi, teď se na vás ženy neobracím, to máte jinak. Nebo jak to máš ty takhle, Oline, jo? S počasím. No, ne, počkej, ono to s tím souvisí, já myslím, že v té době, chci říct, takhle, když jsme s Olinem pařili v té době, tak jestli byla zima, nebo jestli bylo jaro, léto, to nám bylo úplně jedno. Ano, přesně tak. A byli jsme furt plný síly a dokázali jsme opravdu pobavit děvčata, samozřejmě vtipným slovem. Jistě. A dobrou notou, o tom mluvím, jo. Ale teďka já, člověče, ti nevím, teďka v tomhletom počasí já už neumím pobavit ani sám sebe tady, když je takhle zima. Já tak čekám na to jaro, víš, a na to teplo a na to slunce a světlo. Jak to máš, prosím tě? Ty seš takovej, jako většina lidí má ráda léto a teplo. Já jsem trošku výjimka, já to nesnáším. Ty nesnášíš léto? No, mě to dělá strašně zlé. Jak je člověk furt upocenej, ulepenej, nevyspíš se, protože máš v pokoji 28 stupňů, to je prostě, nebo 30, to je strašný pro mě. Já fakt jako miluju hlavně podzim, protože vím, že po podzimu ještě bývá zima, tam mě taky docela baví. Jaro už moc nebývá, většinou to ze zimy pak skáče už do toho horka, který já nesnáším, takže prostě pro mě to léto, to je utrpení šílený. Prostě. No, taky jsme člověče dřív, že jo, s rodinkou jezdívali jako přes léto do takových těch teplejších krajin, do Řecka a tak, na Dovču, a kde to bylo vždycky bezvadný, protože jsou tam strašně fajn lidi a dobré nápoje a dobré jídlo, ale já jsem prostě od určitý doby zjistil, že už toho vedra je na mě moc. Tak jsme se pak začali čím dál tím víc jak si propracovávat k tomu, že budeme... Zahřej se trochu. Mě to šokuje tady ty tvoje slova, no dobrý, fajn. Že jsme začínali jezdit do destinací, kde už takový horko není. Já jsem byl mnohokrát třeba na Madejře, kde se mi to strašně líbí, tomu říkají ostrov věčního jara. Doporučuju, opravdu je to tam překrásný. A i v létě se to tam dá, aspoň pro mě teda, vydržet. Jo. To se říká o Kanárech taky. To je kousek od sebe v podstatě, Kanáry a Madeira. Není to tak daleko od sebe teda. Takže mají tam podobný nedoporučuju to plavat na lehátku teda. Jako ano, na lehátku ne. Mezitím nejezděte na lehátku, to je dost daleko. No a teď, člověče, jsme byli poslední 2 roky 2krát u Baltu v Polsku a úplně super. Já jsem se koupal normálně v Baltu. Nebylo nás tam teda tolik, jo, jako když vlezeš na pláž někde v Řecku nebo na té Madejře, ale mě to tam vyhovovalo, no. Takže čím dál tím víc prostě to nějak směřuju k těm jakoby oblastem, kde to léto vyloženě neřádí, takže já mám pocit, že mám nějaký taky ty vikingský geny, víš, trošku jako ve Skandinávii, tam by mi bylo asi dobře. Ano, tak prosím vás, teď jsme se dozvěděli, že Jaroslav Olin nejez chleba je viking z Jižní Moravy, jo, který rád jezdí
koupat se k Baltonu. Jak jsi říkal, že nesnášíš to léto? No možná je to tím, že pocházím z té Jižní Moravy a tam je vždycky horko jako kráva v létě. To je pravda, že? no, to je pravda. Takže možná jsem si to znechutil už tam a proto taky často ty Moraváci v této vinařské oblasti zalízají do těch sklípků, protože tam to podnebí je daleko lepší než venku. No to je jasný, to ví každý. To je jasný, že jo. To ví každý blbý Pražák, prosím jasně. tě toto. No, to je jasný. Já jsem z té severní Moravy, z těch Besky, tak to mám asi nějak obráceně. Jak jsi říkal, že to léto nemáš rád, ty noci, horký noci, seš opocenej, že nemůžeš spát. Tohle. No já zase teďka v těchto nocích nemůžu zase spát, protože jsem omrzlej, jo, a radši jsi za to opocenej, no. No tak dobře, no. A teď vůbec nevím, čím jsme začali. Jo, s tou energií a s tím mladistvým Elánem, kdy jsme s Olinem se znali právě v těch dobách, těch 80. Tak to byla úžasná doba a pařili jsme, jak se dalo, ale hlavně jsme žili tou muzikou. Ty jsi byl v té době, jak jsme se zmínili, z Marseilles a procházel si takovýma těma jejich obdobíma a údobíma. To byla kapela, která měnila v podstatě od té první desky, já nevím, kolik těch desek jste natočili, nebo kolik natočili. Já jsem tam byl v podstatě jenom v jednom období, který trvalo 4 roky. Jako host nebo stálý člen? Ne, já jsem byl stálým členem 4 roky a natočili jsme během tohohle období jedno LPčko, teda, který se jmenovalo Jen tak. Takže úplně první deska Marseilles, tam byl Oskar Petr Kalandra a Zuzana Michnová. Že jo? Jasně. Potom Oskar odešel, přišel Jirka Vondráček s Pavlem Skálou a natočili druhý LPčko, který se jmenovalo, tuším, Kousek přízně, a pak odešel ten Jirka Vondráček do kapely Turbo, který jsme samozřejmě my hajzlové hned začali přezdívat Masturbo, že jo? No, tak byla legrace. No a takže mě tam vzali, ještě to bylo takový kuriózní, že já jsem si myslel, že tam budu hrát hlavně na čelo, když mě tam vzali a mě Skála strčil do ruky baskytaru a říkal, uč se, za 3 týdny je první koncert. Já si říkal, ty vole, já jsem to v životě neměl v ruce, že jo. A Skála řekl takovou tu větu, na kterou do dneška vzpomínám. Má to 4 struny jako čelo, to dáš, že jo. To, že to má jiný ladění, to už mi neřekl, no, tak jsem se musel začít violon, učit. čelo a baskytara má jiný ladění? Ano, úplně jiný, protože čelo je laděný v kvintách a baskytara v kvartách. Takže v té hlavě to musíš dost přehazovat, když jsi zvyklý hrát vlastně na to čelo, jo. Ale nicméně mně se ta basa pak jako hodně zalíbila a rád jsem na ní hrál. Teď skoro dokonce lituju, že není kapela, kde bych na tu basu hrál, ale na to přijde řeč nějaká, no. Ano. Hlásíš se? Já potom si popovídám. Jo, pak si popovídáme. Dobře. A takže vlastně já jsem tam byl tohleto období 81 až 85. Natočili jsme tady, jak jsem říkal, tu desku Jen tak. No a potom se to tam začalo tak jako trošku rozkližovat, že Petr Kalandra už tehdy jamoval s Honzou Spáleným v kapele ASPM. Pavel Skála začínal s Ivanem Hlasem hrát v tehdejším Nahlasu a tehdy vlastně Láďa Mišík měl ten zákaz, že jo, a ten nějak trošku jako povolil, nejdřív mu dovolili hrát jenom akusticky ve 3 a takže já jsem se toho začal taky zúčastňovat, že jsme jezdili třeba jenom Honza Hrubý, já a Láďa Mišík. A když mu povolili celý Big Beat potom jakoby ETC, no tak mi Láďa Mišík dal lano. A protože, jak jsem říkal, Skála už odcházel v podstatě k tomu Ivanovi Hlasovi a Kalandra Honzovi Spálenýmu, tak já jsem to lano vzal a odstnul jsem se v ETC jako v Big Beatu a Zuzana Michnová tehdy vlastně se domluvila zase s dalšími muzikanty a tu vlajku teda kapely Marseilles ještě pár let jako táhli, no. Takže, ale to už byla zase úplně jiná partička. Natočili taky jedno LPčko a já jsem zapomněl, jak se to jmenuje. To je jedno, ale už to byla spíš taková Zuzana
Nestivínová, Zuzana Michnová solová. Víceméně, Už to bylo jo, takový no, trošku oddělený od trošku, jo. kapely Marcias. Co já si v té době pamatuju, uvědom si, Oline, znal jsi mě v té době, že jsme furt jenom kalili, takže já si toho málo pamatuju, ale občas se mi něco vybaví, co se týče té posloupnosti těch kapel. A propo v tom ETC, když si dostal to lano, tak tam si dostal post violončelisty, ne? No víceméně jo, protože počkej, přemýšlím, jestli jsem na něco ještě hrál. No ne na basu. No, na basu ne, na basu tam byl Guma Kulhánek tehdy. Ale je pravda, že my jsme asi ve 2 písničkách tu basu zdvojili, že já jsem hrál víceméně to samé, co on, asi o oktávu vejš nebo níž, teď už nevím. Občas jsem zapojil i mandolu, jsem měl jako elektrickou mandolu a hlavně teda to čelo, no. A pak došlo k tomu, že jsem jednou přinesl takovej jako demáč, jakože nová písnička a Láďa Mišík to poslouchá a říká, to vůbec není špatný, tak si na to buď udělej text nebo někomu řekni, ať ti na to napíše text a budeme to hrát. A já jsem byl nadšenej. Oslovil jsem tehdy Honzu Buriana, páč jsem tehdy texty ještě sám nepsal. On mi napsal moc hezký text a Mišík říká, no to je výborný, tak ty to budeš zpívat a já aspoň si odpočinu, víš, jako skočím si do zákulisí. A pivko, no jasně. No, já nevím, co, u čeho tam odpočíval. No a tak já jsem z toho byl úplně vykulený. No a pak se stalo to, že jsem párkrát přinesl nějaký demáč a Láďa vždycky říkal, jo, tak si to zpívej, to je úplně v pohodě, já budu rád zase trochu odpočívat, páč stárnu, víš, jako on furt stárnul. Já vím, že jste mu začali, to mě říkal Pavel Skála, že se strašně naštval Láďa Mišík, když jste mu začali říkat legend. Jo, jsme mu říkali dlouho, no. Jo. Ale nejdřív byl naštvaný a pak to bral, už se tak usmíval pod fousy, jako v pohodě. No, takže se stalo vlastně to, že já jsem vlastně těch písniček pár přines a dokonce se některý odstnuli i na deskách ETC, které jsou teda, samozřejmě napsané jako Vladimír Mišík a ETC, ale Láďa byl v tomhletom úžasný, že ale vlastně... jako autor seš tam ty a jako autor jsem tam a i interpret jsem já a Vláďovi to vůbec nevadilo, jo, což bylo vlastně jako bezvadný, no, aspoň pro mě teda. Jedna z těch písní se jmenuje Potkal jsem ho? Jo, to jsem udělal vlastně muziku i text a ono se to, my to třeba na koncertech vůbec nehrajem a myslím, že to ani v éteru moc nezní, tak si můžem pustit ani teď to nehrajete na koncertech, proč? Ne, já nevím. Proč? Nevíš. Páč toho repertoáru máme v současné době poměrně dost, že jo, k tomu se taky dostaneme, že ETC, byť Láďa Mišík už tam ze zdravotních důvodů není, ale my tu káru furt nějak táhneme dál, ale o tom si budeme povídat časem, takže teď by bylo dobrý pustit tu písničku. Potkal jsem ho z té éry ETC kdysi strašně dávno už, no, nevím, z kterého to je roku. Když byl Olen krásný, mladý a ano, děkuji. Radio Beat. Roková zpovědnice. Budu se trošku rouhat, ale musím se přiznat, přátelé, dneska jsem přesný jako Pán Bůh. Je 21 hodin a 01, což je na mě naprosto přesný čas, co se budeme povídat. Posloucháte Radio Beat, od mikrofonu vás zdraví Dan Kohout, posloucháte Rokovou zpovědnici a mým skvělým hostem je můj kámoš už je 40 let, asi možná i víc. Co? No i víc říkám. Jo. No i víc, jo. Jaroslav Olinejsla. On chtěl mluvit, tak ten neměl mluvit, ale tak potřeboval upřesnit. Přátelé, máme toho spoustu. My jsme teď se bavili s Olinem, o čem bychom ještě mohli pokecat. Zjistili bychom, že noc je málo. Ale nějak to zkusíme dát dohromady. V každém případě rozjedeme to Queenama, tady tuhle hodinku, a pak se budeme bavit dál. Tak abych nezdržoval, pouštím muziku. Roková zpovědnice. Na rádiu Beat. No, my jsme si teď chvilinku s Olinkem modlili, no, protože máme spoustu hříchů za sebou. No nic, to jsem nechtěl zrovna tady nějak rozebírat. Ale jelikož jsme starý, tak už nový hříchy moc nepácháme, ano, teda musím říct. No. My naopak teď, ne, že bychom se káli, ale spíš činíme dobro, tak.
Člověče, víš, co se mi stalo? Já nevím, jestli jsem ti to vůbec dneska říkal. To si neřekl. No, protože si tak zblednul, že dneska si ještě takhle nezblednul, jo. takže jsi mi to neříkal. No, předevčírem jsem se stal dědečkem, člověče. Nekecej. No. Tak vidíš, ještě můžeš. No. Jo, počkej, to dělá už někdo jiný. Sorry. Teď jsem se dostal trošku do... Ne, jo. To si zařídil můj synátor. Jo, no dobrý. Ze svojí milost paní. No počkej, ale je to tvoje zásluha, že jo, to je jasný. No tak ano, kdybych neměl mladýho já, tak by jeho syn taky nebyl, že jo, to je jasný. No to je jasný, No. to je jasný. A To nebudeme rozebírat. A kdyby náhodou tohle... Ne, to nebudeme rozebírat. Prosím tě, je to tedy vnuk. je to můj vnuk, je to tak, no. A ty máš prvního vnuka, nebo? Prvního, pač mám jenom jednoho potomka. A ten má prvního potomka. A ten má prvního potomka, přesně tak, ano. A ano. chceš teď, jako, abych ti jako vyrazil lechochu? No povídej, kolik ty jich máš těch vnuků? Já mám 2 vnuky, vole. Ano, A 2 vnučky, vole. dobrý. Teď nevím, jestli jsem mladý dědeček, nebo jestli holky do toho moc koply, teda, jako, ale já myslím, že tady se zeptám své asistentky Sáry. Moje dcery jsou, prosím tě, dost staré na to, aby mohly mít obě 2 děti, že jo? Není to nějaký přehnaný. Prej ne, tak vidíš, tak jako je to v pohodě, takže mám takhle. Ale toho se taky dočkáš, počkej. No, uvidíme. No, už si chová, už si jako chová. Ještě ne. Ještě jsem neměl on byl trošku, tam byl trošku průšvih při tom porodu, bylo to malinko komplikovaný a on byl, víš, jako na jipce, první 2 dny dostával ventilátor, kyslík a hned antibiotika, až tam byl nějaký zánět, takže ještě jsme k němu nesměli, no, ale to všecko bude. Co je důležité, už je v pohodě. Vypadá to, že dobrý. Už je v že pohodě. už Budeme dobrý. držet palce, ježišmarja, tak aby to všechno hlavně dobře dopadlo. To je nejdůležitější. Hele, já zapomínám, přátelé, omlouvám se i posluchačům, že já jsem takový zmatený, když mě znáte. Vždycky zapomínám upozornit, pište dotazy na hosta. SMS-kami nebo mailem. Vždycky na to zapomínám. Ale vůbec to nevadí, že na to zapomínám, protože naši posluchači jsou zvědaví, jsou skvělí a hned se ptají, jakmile něco potřebují vědět. Tak tady jsou takový spíš pozdravy, abych tak řekl, jo, Linku? Tak tady třeba těšil jsem se, ale jdu taky do toho. Teď to je asi jako, že se těšil na posluchač na tenhle večer. Dobrý večer, Dane, jsem rád, že se potkali takový krásný bardi. Olina a tebe mám strašně rád, Jirka Turnov. Děkujeme, taky tě máme rádi. Další tady ještě, a to je už i dotaz. Ahoj, Dané, dnes naprosto nesu slova, jenom prosím pozdrav pana Jarka Olina, smekám klobůk před legendu, toto je. Děkuju, tvůj kamarád z Valašska Begy. No, tak zdravím na Valašsko a dejte si slivovicu. Tak znáš Begyho? Člověče, já bych ho musel vidět. Já už to mám všecko tak popletený, víš? Protože když někam přijedem, tak samozřejmě spousta lidí se k tobě hlásí a ty je třeba rok nebo 2 roky nevidíš. No, tak jako podle toho, jak vypadají, tak je většinou poznám, ale když mě řekne prostě jméno, tak já už hodně zapomínám. Já tě omluvím. No. Tak Jarin už je staré, tak mějte s ním strpeníčko trošku, no tak už to. Ale tady, a nicméně, Begy, zdravím. Ahoj chlapi, moc vás zdravím. Když Olin zmiňoval to hraní na basu, tak si vzpomínám na koncert v Pakulu. Někdy v roce 1981, to je doba, o které jsme mluvili. To jsme se potkali už vlastně asi v té době, kdy Olin hrál na takový hodně podivný nástroj. Co to bylo? Také se snažím vybavit koncert Marsyas na Bzenecké púti. Omlouvám se za zbytkový kašel. Na Bzenecké púti, jestli už tam v domácím prostředí vlastně Olin hrál, už to byly akce.
Pavel z toho Kyjova. No, já jsem, jak jsem naznačoval, začínal na tu basu, aniž bych na ní uměl. Tehdy jsem měl, když jsme zkoušeli nějakou půjčenou a samozřejmě to, než jsem si pořídil svoji první baskytaru, tak to dlouho trvalo, protože já jsem přijel do Prahy v podstatě jako študák, neměl jsem žádný peníze, že jo. A takže tehdy jsem si ty baskytary různě půjčoval od různých kamarádů. Vím, že třeba Emil Pospíšil, jako úžasný kytarista, hrál na sitar taky, který v té době... Zdravíme ho. Ano, Zdravíme ho do nebe, už dlouho je tam. Už dlouho je nahoře. A bezvadný kluk a ten mi půjčil tehdy baskytaru. On mimochodem natočil třeba s Karlem Plíhalem úplně první nějaký LPčko, a ještě za bolševika samozřejmě. No takže to jsem měl takovou baskytaru od Emila Pospíšila půjčenou a pak od různých kamarádů, někdy to byla opravdu hrůza, ale já jsem byl rád, že to aspoň trošku hraje. Mám dokonce takovou historku, jsme hráli s Marseillas někde na Slovensku a měli jsme zvukovou zkoušku v tom místním kulturáku a tam očumoval takový chlapík a pak přišel a říká, počúvajte, a vy jste taká dobrá kapela, a prečo ten váš pán baskytarista nový, toho nepoznám, prečo ten pán baskytarista má tu na také prapodivné prkno? A já jsem říkal, no, protože já začínám a žádnou svoji baskytaru ještě nemám. A on říká, no a keby som vám požičal lepší nástroj, tak to by vám asi nevadilo, že já neumím tolik slovensky, tak promiňte, že trošku to motám. A já jsem říkal, no to by mi určitě nevadilo. A on říká, no a já mám doma dvě také dobré baskytary. Požičám buď Fendera, alebo Rickenbackera. Ktorá by sa vám viac páčila? Já jsem v životě tak dobrý baskytary neměl v ruce ani Fendera, ani Rickenbackera do té doby. A navíc ještě na Slovensku, a ono to bylo nějaký malý městečko, jo. Říká, ty vole, tady se vyskytujou teda úžasný nástroje. No a ten chlap říká, tak já jich přivezím obě. Sednul na kolo, odjel někam a já asi za 10 minut vidím z toho kulturáku, koukám oknem dolů a on se vrací prostě na kole a na jednom řídítku má Fendera a na druhém řídítku má Rickenbackera. Tak já už si nepamatuju, kterou basu jsem si tehdy vybral, ale prostě hrál jsem opravdu poprvé v životě na úžasný nástroj, takže s tím se dalo zažít i jako spousta legrace. Tak. To si vzpomínám na ty doby, kdy když nějaký kolega, kámoš, že z kapely přines nějaký nástroj, jako Fender Stratocaster a já nevím, takovýhle ty. To byly zázraky, to byly zázraky, no, a přesně musím jenom potvrzuju. Ano. On teda potom mi půjčil baskytaru Pavel Skála, který je vlastně vyučeným dřevomodelářem a sám si postavil naprosto úžasnou basu, protože tomu rozuměl a věděl jako jak na to. A tu mi vlastně po zbytek toho hraní u Marseillas jako půjčoval. Trošku se musím omluvit, že občas mi někde upadla, tak jsou tam takový tu a tam ďobance nějaký kvůli mně, že jo, a má tu baskytaru do dneška podle všeho, když jsem se optal nedávno, říká, jo, mám to furt doma a přesně si pamatuju, kdy ti to upadlo a tak tam ta díra pořád je, no. A to byla opravdu hodně dobrá baskytara. Na tu jsem hrál rád. No, ono totiž, Oliné, sice ta kytara vypadala blbě, když byla omlácená, ale nemělo to vůbec vliv na zvuk té kytary. A naopak tyhle kytary, které jsou nejvíc omlácené, ty jsou dneska nejvíc ceněny. Já vím. Škoda, hele, měl jsem do toho třískat víc, možná by ta Skálova basa měla dneska větší cenu. Já si myslím právě. My jsme se dostali zase úplně někam do dalších sfér.
tvý kariéry a tvýho života a tvých zážitků, což je úžasný. Ale ještě jsme se nebavili o tom, co byly tvoje vzory, když jsi začínal s Big Beatem. Teď nemyslím vážnou hudbu, nemyslím Jasně. Hele, cymbálku. úplně jako první byly ku podivu takový ty art rockový kapely, to, že to hodně poslouchali, jak už jsem naznačoval předtím, ty dva kluci z té cymbálky, který mě k tomu Big Beatu tak trošku přivedli, takže já jsem vlastně úplně jako první kapely miloval takový ty starý Genesis, Yes, Pink Floyd, to byly prostě moje koně. A teprve posléze jsem začal trošku objevovat toho Boba Dylana, Rolling Stones a tak, jo. Takže, no a pak se mě samozřejmě hodně začali líbit takový ty písničkáři, který třeba poslouchal Petr Kalandra, Neil Young a Crosby, Stills Nash, jo, a podobný chlapíci. No a tak jsem strašně rád, že některý z nich jsem na koncertech viděl a hodně se mi líbil třeba, nebo líbí do dneška, chlapík, který se jmenuje John Hyatt. Je to takový americký písničkář, který teda má úžasný pecky a píše je nejenom pro sebe, ale i pro spoustu jiných jako poměrně známých interpretů. A byl jsem dokonce před pár lety na jeho koncertě, když byl tady v Praze v Akropoli. Ale on tady asi není moc známý, protože těch lidí tam moc nebylo. Tam bylo, já nevím, 70, maximálně 100 lidí. Což mě teda docela vyhovovalo, páč tam nebylo horko, že jo. Lidi to většinou zadejchají strašně a ještě jsem se tak jako mohl pohybovat po tom sále, že jsem si to poslechl chvilku zprava, chvilku zleva a taky bylo dobrý, že nebyla fronta na pivo, jo. Takže když jsem si odskočil pro nějaký pivíčko, tak jsem byl za 2 minuty zpátky. Takže já bych vzpomenul na tenhle krásný koncert Johna Hyatta tím, že bychom si mohli pustit jednu jeho písničku, která se jmenuje Crossing Muddy Waters. Jdem do ní. Jo. Jen povídejte, my posloucháme. Rocková zpovědnice na rádiu Beat. Tak, Jaroslav Olin je z Chleba, nebo Olin prostě jenom je mým hostem v Rockové zpovědnici. Tak, bavíme se skvěle, teď jsme se dostali do takové té oblasti tvých vzorů. Už jsi říkal o tom písničkáři John Hyatt. A... No tak vzor, to nejsou zas vyloženě vzory, já zas jako, nevím jak, jsou to lidi, který prostě mám rád. Prostě, který se ti líbí, který posloucháš. Říkal se, že líbí. Zase to mě zaujalo. No. Že jsi začínal na tom art rocku, nebo tomu progressive rocku, jak se tomu říká, Yes a Pink Floyd a tak dále. Jethro Tull svým způsobem byli taky ano. v tomhletom ranku rozhodně, tak já jsem v tom zůstal dodnes, teda musím říct. Já je mám do dneška strašně rád. Floydy, opravdu je to. Ale taky se dá střihnout třeba někdy Judas Priest, proč ne, že jo? Mimochodem, teď jak si řekl Jethro Tull, tak jsem si vzpomněl na takovou záležitost, kdy jsem se poprvé v životě dostal na západ, to bylo ještě za bolševika, jak jsem studoval v tom Brně, o tom jsem mluvil, a zpíval jsem v tom filharmonickém sboru. Takže s tím sborem jsem se poprvé dostal na západ, o kterým jsem nevěděl do té doby vůbec nic. Jeli jsme, prosím tě, strašně daleko, až do rakouského Lince. Jo. Až tak? Až tak, no. A byli to jsme jste tam... jeli 3 dny a 3 noci. No, tolik ne, bylo to, od toho Brna to není zas tak daleko, ale byli jsme tam asi 3 dny a měli jsme tam koncert, kdy jsme hráli Janáčkovu glagolskou mši a zpívali teda, že jo. To je strašně těžký kus. No, je to docela síla, teda musím říct. No a hlavně, proč o tom mluvím, že nám dali nějaký diety, abychom si mohli koupit tam, já nevím, že jo, limonádu nebo rohlík. A já jsem okamžitě, kdy to šlo, jsem vypadl do města. A koupil se rum. Našel jsem tam prodejnu LPček. A teď jsem zjistil, že tam mají úplně všechno, na co si vzpomenu. Jo, to bylo šílený. V tom krámu nebyl nikdo, tady by se u nás ty lidi porvali, kdyby to viděli. No a tam nebyl v podstatě nikdo, navíc chlapík na mě tak divně koukal, to, že asi za 20 minut zavíral. A já jsem zjistil, že ty diety mi vystačí zhruba na 2 LPčka.
No a teď, No, ale to je docela bomba teda. teď si vyber, jako jo. Takže po dlouhým vybírání, když on už fakt jako dával najevo, že už chce zavřít, ať už teda si rychle něco vezmu a jdu do prčic, tak jsem si vybral 2 LPčka. To první bylo Pink Floyd Wish You Were Here a to druhý Jethro Tull a Aqualung. Jo. A máme do dneška jako doma a prostě vždycky, když je vezmu do ruky, tak si vzpomínám na to, jak jsem v tom Rakousku trpěl, že si nemůžu v tom Linci, že si nemůžu koupit těch LPček víc a že tam měli opravdu úplně všechno. No. Takže můj první dotek kapitalismu. To je, hele, tak to byl tvůj vlastně takový osobní samostatný dotek svobody, protože jsi tam byl sám. Mně se tohle stalo mnohem dřív, protože jsme zhruba stejně starý. Tak se mi to stalo v Rakousku taky. Stalo se mi to v Celamze, to je tam pod Groznoklerem, že Grossglocknerem, tak, strašně blbě vyslovuje. A tam v tom městečku byla takovýhle krámek z gramou, desek. A já jsem tam byl s matkou a s fotrem, protože on byl takový bolševik nějaký, tak jsme dostali vízum a jeli jsme do Jugoslavie přes Rakousko. A jeli jsme tak, že jsme tam i kempovali, takže tam jsme kempovali jako u Celamze, že jo? Nebo tedy jak se jmenuje to jezero? Celamze se jmenuje ta vesnice, no to je jedno. Tak u toho jezera, nádhernýho. A šli jsme se tam s fotrem projít. A přišli jsme do tohle krámku a já měl úplně to samý dilema. Ale měl jsem na rozdíl od tebe trošku smůlu. Já jsem říkal, tati, ty vole, tady mají dobrý desky. A on říkal, no teď jo. A koupíš mi nějakou? No, tak se nějakou vyber. Tak jsem vybíral. No, já jsem byl mladší tehda, jo, jak než ty. To bylo, prostě fakt mě bylo nějakých 14. A tak jsem tam koukal. Svíti, ty vole. LPčko Wig Wham Bam, ty vole, znáš to jako Wig Wham Bam, takový ty bubblegumový rockový pecky. No, na poutích to tady pouštěli. Ale pozor, už jsem měl od ségry, starší ségry, takový echo na dobrou muziku. A teď tam koukám, a já jsem to neznal teda, tu muziku. Já koukám, že tam mají, tati, hele, tady mají ty, jak říkala ségra, ty Zeppelíny, vole. A on říká, no, to jsou nějaký Led Zeppelin asi, no. A říká, hele, a tady mají, a je to dvojalbum, to je takový to, víš co myslím, tady to jejich Ježíši Kriste, no. Já si taky nespomenu, nic si z toho nedělej. No, to dvojalbum. No, ano. Ty jo, a tak to mě táta taky koupil. A pak se stal průser. Bylo to malý městečko, přihasela si to matka, která už tam scháněla práčky na praní, že jo, a tady tyhle věci. No. Okamžitě tam lítla, co tady děláte? A jako, no to táta mi kupuje desky, tohle, to je drahý. Vyber si jednu, tu druhou tady necháš. A já blbec tam ty Led Zeppelin nechal. Že? No, to je blbý. Physical Graffiti, no, já jsem to teď chtěl, ano, no, přesně tak. To jsem jo, tam nechal a tak jsem pak doma jako tančil wake, wham, bam, a taky jsem byl šťastný. Ne, tak to jsou takový společný zážitky, přátelé, za bolševíka, vy mladší to neznáte, ale vy starší, co nás posloucháte. Víte, o čem s Olinem mluvíme. Tak, a já jsem tě hrozně přerušil, za což se omlouvám, protože předtím jsem dostal záchvat kašle. Teď už mě to zase kecá, tak budeš trpět, ale já tě pouštím ke slovu. Ty jsi chtěl něco říct? Já vlastně ani nevím, já už si to nepamatuju. Ty jsi mě navnadil těma Jethro Tull. Vy jste hráli se Stounama přece. No, hráli, no. Jako předkapela, je to tak? To je pravda, no. Z ETC to bylo v roce 90 a bylo to jak já nevím, blesk z čistého nebe, protože revoluce proběhla pár měsíců předtím, že jo. No a pak ty Stouni, že tady teda budou a my jsme se dozvěděli pár dní předtím, že teda si nás z nějakého důvodu kapelu ETC vybrali
No, tak jsme to museli nějak pořešit, to, že Kubeš třeba byl na chatě, ten o tom vůbec nevěděl, že jo, telefon neměl, takže Kuma Kulhánek musel sednout na kolo a jet za Kubešem, aby mu řekl, že se má zbalit a je do Prahy, že bude hrát před Rolling Stones. No, bylo to úplně prostě šílený, jak když přistaneš na Marsu vlastně, no, pro nás naprosto nepochopitelný. Že Kdo to spunktoval? Já vím, že to byla divoká doba, ty 90. No, úžasná, jako myslíš ten koncert? No, ten koncert, že najednou... Já myslím, že to byla parta, kde fungoval Luboš Schmidtmajer, toho určitě znáš, jako dělal v klubu na Chmelnici kdysi. Jasně, neměl to prostě Jirka Růžek? Růžek taky, samozřejmě. Mejdřícký tam byl a ještě jeden, mám pocit. Tahle ta parta 4 lidí, v podstatě magorů, si rozmyslela, že to nějak zkusí a ono to dopadlo, jo. No a tak a hlavně my jsme teda tam před nima hráli, no a to už pár historek tam je, jak třeba Láďa Mišík rozbalil kytaru, že zvuková zkouška, zjistil, že ji tam nemá, protože asi po 3 letech měnil struny, když je takový výjimečný koncert, no a vyměnil ty struny a tu kytaru nechal doma na gauči a vzal si jenom ten futrál, že jo, no a prostě jako víc takových srandovních historek bylo. No a Kyselčet mu půjčil, ne, svoji. Co? Kyselčet mu půjčil svoji akustiku, ne? Nepůjčil. On náš zvukař Mirda tehdy sedl do Žigulíka a jel k Mišíkovi domů a přivez si jako zavčas. Akorát ty technici zjistili, že on měl do té kytary malýho jacka a něco tak archaického se už jako ani v repertoáru techniky Rolling Stones nevyskytovalo. Tak co teď s tím? Tak říkali, že mu to zařídit tak, aby to hrálo, tak mu to ustřihli, napájili mu tam velkýho jacka a ještě dostal jako šňůru krásnou jako dár a takže to hrálo. No mě tam třeba vyhořely veškeré krabičky a kombo, ale fakt úplně komplet, jo. To já jsem byl na konci nějaký elektrický smyčky, já tomu vůbec nerozumím. Mně se z toho prostě zakouřilo a bylo po srandě a teď jako jsme měli za 3 hodiny hrát, že jo. No tak a teď ty technici, co se děje? A říkám, no nic mi nehraje, všecko zhořelo. A oni říkali, no tak pro vás asi ty komba neseženeme nebo ty krabičky. A jaký vy máte vstup do toho čela? Si říkám, no podívejte se. A oni říkali, no to je daleko lepší, než ten váš kolega Mišík tady. To je normální, jako jacková samice, tak mi tam šoupli drát a říkali, začnete hrát. Já jsem začal hrát a ty to začali pouštět do těch beden pode mě, nade mnou a říkali, chcete se slyšet víc zprava, nebo zleva, nebo ze zhora, nebo ze spoda, že jo. Jo, já jsem v životě tak neslyšel dobře, jako zaplať pámu, že mi to všechno vyhořelo, víš. Jasně. Takže tak, no. A tak pustíme jaký ty stouny teďka. No tak pustíme, to jsou krásný zážitky. Tyhle, nebo, ale počkej, ještě teď to mám tady 2 nějakou, co jsi mi dal tady z toho. Počkej, 2. No tady z toho jsi mě to dal. No? Ne, 1. Tak 1, jo. 1. Jestli to je CDčko, ano, je to CDčko. Je to CDčko, tak tam dej 1. A to prosím tě, to jsem vybral takovou já už vím, 2minutová desku, krátká. No, jsem vybral doma takovou desku, kterou Rolling Stones nahráli asi před, 10 lety a tam vůbec nehrajou svoje věci, ale vzpomněli si prostě na svoje bluesové a takové ty rock'n'rollové začátky a tam normálně hrajou ty starý pecky, s kterýma začínali, jo. A je to úžasný. Prostě... Z toho jsme hráli, když to vyšlo. Jo. Blues and Lonesome, to jsou v podstatě klasiky bluesový, udělané jako coververze jejich podání. Hele, já mám ještě jeden dotaz, prosím tě, Oline. Když jste s nima byli na jednom pódiu, to sice ano, ale sešli jste se s nima osobně? Co? Ne. Láďa Mišík se sešel s Jaggerem, Richardsem a Woodem den předtím, že tehdy pan prezident Havel dělal takový setkání v hospodě na Rybárně a pozval tam i Láďu Mišíka, takže on tam s nima nějak jako kecal, ale my jako kapela jsme se s nima nepotkali, bohužel, no a tak hold.
Oni měli úplně jiný starosti, než to, že nám tam hoří aparatura a Myšík má jako blbej drát na kytaře. Že? Jasně, a místo kytary si přivez jenom v prázdnej futrál. Hlavně, no přesně. A hlavně my jsme odehráli a po nás byla ještě další jako předkapela a ty Stouni vylezli na to pódium až jako potom. No. Takže tak já bych tam pustil teďka jednu tu starou bluesovku. Jasně. Rádio Beat. Roková zpovědnice. Ano, roková zpovědnice na rádiu Beat. Dan Kohout a jeho host Olin Nejeskleba. Tak Oline, pouštěli jsme si Stouny, vzpomínali jsme na to, jak jste se z ničeho nic ocitli jako předkapela. V 90. roce to byl první koncert Stounů. Ano. Jasně. Tak byli jste jediná předkapela? Byla tam ještě parta, která se jmenovala Den Red Network. A to byli kluci od nich. To byla jako jejich v podstatě nějaká parta ze západu. Jasně. My jsme tam byli jako jediní Češi. A jak dlouho jste hráli na tom? Já nevím, možná 40 minut, tak nějak, no. To je docela dobrý. Dobrý. A před tolika lidmi jste v životě nehráli asi? Hele, tam byly jaký kuriózní záležitosti, že za náma do šatny přišla nějaká jejich manažerka, jestli je všecko v pořádku a tak. A jestli nejsme nervózní, že říká před, já nevím, tam bylo 100 000 lidí nebo 80 000, já nevím, prostě to je jedno, plnej strahov. A jestli nebudeme nervózní, že před tolika lidmi jsme možná nikdy nehráli a Láďa Myšík na ně tak koukal a říkal, no tak většina z nás ne, víte, ale my tady s kolegou Olinem, ukázal na mě, my už jsme hráli před víc lidma. Ona, opravdu, a kdy a kde? Ona říká, no u nás byla taková revoluce, máme tady takový plac, který se jmenuje Letná, a tam bylo 1 milion lidí a my jsme jim hráli taky jednu písničku. Ona, jakože teda to opravdu čumí, že jo? To jak jsme s Myšíkem během revoluce hráli tu variaci na Letný, takže Láďa jí to hned vpálil, že my dva už máme ten 1 milion za sebou, že nás nějakých 80 000 prostě nerozhází. Počkám, ale to do jistý míry byla nadsázka, ale vlastně to byla to pravda. Byla pravda, no, přesně tak, no, protože oni odhadovali, že na té Letný bylo něco mezi 3/4 milionem až 1 milionem lidí, že ono to je jedno, to máš prostě strašných lidí a tak bylo bezvadný, jak ten Láďa velmi vtipně zareagoval a řekl, že nás dva to rozhodně nerozhází. Jasně. No tak vidíte, tak tady jsme si teda jako kluci nám zavolali od Stounů, jestli nechceme přijet si zahrát, já vím, je známe taková fajn country kapela, tady tohle, tak jim tady přijdem zahrát, ale my normálně hrajeme před 1 milionem lidí, takže jako pohodě. A to mě nenapadlo, to je pravda. No jo. A dobře, ještě zpětně se vrátím. A ten pocit, když jste hráli s Vláďou na té Letný, to bylo jaký? Tak to už vypadalo, že se to snad jako bude lámat. Já se neptám na to dobu, jako i když samozřejmě jsme ji prožívali společně a samozřejmě v jedné filozofii. Ale pro vás nebo pro tebe jako muzikanta hrát před tolika lidmi? Hele, já jsem to v podstatě ani tak jako nevnímal, ten obrovský dav, jo, protože to bylo v zimě, poměrně dost mrzlo a já jsem měl to klasický čelo a tam se mi furt povolovaly kolíky, protože ty kolíky, když promrznou, tak se lehce smrštějí a ten tah té struny to urve. Jasně, čili já jsem furt musel ladit a já jsem si nebyl ani jistý, jestli mi to ladění vydrží během ty jedné písničky, takže já jsem se spíš soustředil na to, abych to nějak jako uhrál a aby pro boha mi žádnej z těch kolíků jako nepovolil a na to, abych vnímal, že tam je tolik lidí, to jsem fakt ani neměl moc času, musím říct. Takže takhle zazněla ve dvou, teda v duhu. Ve dvou jsme hráli, ano. Láska jako večernice. Ano, přesně tak. Je to tak. Tak jo, tak to jsou krásný vzpomínky. K tomu jsem se chtěl vrátit právě v souvislosti s těma Stounama. No a teď tedy máme poslední vstup v téhle hodině, pak máme ještě hoďku, máme toho před sebou ještě hodně. Co bys chtěl zmínit? Máme připravenou píseň. Tak já bych dal starýho Zeppelina, Roberta Planta,
Planta, pardon. Toho jsem nikdy živě neviděl, což mě docela mrzí, protože těch pár koncertů, který tady měl, prej byly úžasný. A mně se hodně líbí, že on občas spolupracuje s takovou v podstatě country zpěvačkou a country houslistkou, která se jmenuje Alison Krauss. A natočili spolu už jako pár desek a já bych pustil jednu jejich písničku, která se jmenuje Go Your Way. Tak ji pustíme? Roková zpovědnice. Na rádiu Beat. Ale nejenom se tak dotknu jako té dnešní doby, současné doby, současných minut, hodin, co tady probíhá v téhle zemi, tak je z toho člověk takový trošku, jak to říct, rozstrašen. Mně o tom povídej. No, takže pojďme se vrátit, pojďme si trošku dát takovou náplast a vrátit se ještě jednou do těch euforických 90. No, to byla doba, kdy jsme si mysleli, že bude už všecko jinak a že už nikdo tady nebude válčit a nebude vyhrožovat a já nevím co a ono holt je to všecko zase trošku jinak, než jsme si mysleli, ale ty 90. jsme si užili, co? Se říká jako mnoho, počkej, jak je to správně, mnoho zážitků, žádné vzpomínky, takhle. Ano, tak to bylo. Jo. Tak to bylo. Ale počkej, ale to přišlo mnoho zážitků, žádný vzpomínky a ono, to stáří má jednu takovou tu výhodu, nevím, čím to je, nějakým tím přemodelováním toho mozku, tak já si na ty doby začínám čím dál tím víc, na ty momenty, čím dál tím víc vzpomínat. Takže na ty jednotlivý, na ty střípky, detaily, jak jsme spolu, ty vole, jak jsme se spolu na Slovanském ostrově, no to si možná nepamatuješ. To si sakra pamatuju. Jak jsme zbalili ty 2 holky. No to si pamatuju. Ježiš, to bylo krásný, úžasný. No, tak ale dobře, to není zas tak důležitá věc, jako to zase ne. Pro nás možná, ale pojďme se zpátky vrátit na ten koncert těch Stone. No, stalo se to, že náš zvukař Mirda, který tam jako zvučil nás, tak se strašně zkamarádil s tím zvukařem Rolling Stones. A oni si padli hned do oka to, že Mirda byl takovej opravdu poměrně velký, skoro bych řekl tlustý chlap, mánička, prošedivělá a když se potkal s tím zvukařem Rolling Stones, tak on vypadal úplně stejně. Přitloustlá, stará, prošedivělá mánička, takže chlapci si okamžitě začali rozumět. Takhle vypadají ale všichni zvukaři doteď. To je dobře. No, ale člověče, ale divadelní zvukaři. Jo. Který jako třeba s Big zas tak nemá nic společného. Hele, prostě mám výbornou historku, jsem si teďka vzpomněl, náš úžasný zvukař Tomák, který jezdí s náma z ETC a s Víc Partama, s Malým Bobrem a s Blusešnem a tak on jednu dobu zvučil Pala Haberu. A jednou ten Habera za ním přišel a říká něco v tom slova smyslu. Tomáško, a prečo vy všetci zvukári vyzeráte jako bezdomovci? Takže ne, něco na tom je, ale mně jsou ty zvukaři právě tímhle sympatický. Ano, oni vypadají jako bezdomovci a mají víc peněz než my. To je právě o tom to je. Hele, tak pojďme k tomu Strahovu. Teda. No, stalo se to, že teda si padli do oka chlapci zvukařský, ten zvukař od Rolling Stones říkal, dělej si s tím, co chceš, nastav si ten zvuk, jak chceš, akorát to nesmíš prostě zesílit víc než po tu čáru, protože ta hlavní kapela samozřejmě musí znít jako daleko hlasitějc než ty předskokani, že jo. Takže Mirda si to tam nějak jako pošteloval a on to dokonce nějak jako tam natočil na to naše vystoupení s Míšíkem na nějaký prostě záznam a ono se nám to zase po těch letech jako dostalo zpátky, takže není to žádná úžasná zvuková kvalita, ale je to fakt strašná rarita, protože máme pár písniček nahraných přímo z toho koncertu, jak jsme hráli před těma Rolling Stones a jednu pecku si teďka pustíme.
Já se pak ještě na něco zeptám. No, dobře. Co se týče Tak si té to nahrávky. zapamatuj. Dobrý, já budu si teď pamatovat. Jen povídejte, my posloucháme. Roková zpovědnice na rádiu Beat. 23:10 jsme v 3. hodině rokový zpovědnice. Dan Kout vás zdraví od mikrofonu Rádia Beat. Jaroslav Olin z Chleba je mým milým hostem a pozor, přátelé, ne jediným dnes večer, protože on si sem přived i hostku. Teda moji hostku, svoji hostku ne. To není jeho hostka, to je moje hostka. Jak to mám říct? On si přived kolegyni jako moji hostku. Já jsem se probojoval tím. Já tě pustím, no. Pust mě. To se teda dobře probojoval, Že jo, ale akorát si z toho nic protože to nepamatuju. není tvoje hostka, to je moje tvoje, hostka. to je tvůj pořád, tak je to To je tvoje moje hostka. hostka, No, tvoje jasně, hostka, to není tvůj pořád, to není tvoje hostka. To je pravda, Proto jsem to takhle chtěl. Můžeme o tom ještě chvíli diskutovat, ale ne, víte co, vyprdněme se na to. Iron Maiden, Fear of the Dark a jdeme k věci. Jen povídejte, my posloucháme. Roková zpovědnice na rádiu Beat. Tak to byly Iron Maiden, Fear of the Dark a teď už Olin neje z Chleba u mikrofonu. Tak Olinku, pojďme do další 3. hodiny. My jsme se prokousali touto bohatou kariérou, těma kapelama, tím tvým moravsko-pražským příběhem v podstatě. Jak jsi se dostával přes ten přelom 70. 80. let až do toho velkého světa a teď to nepřeháním. Jako. V skutku do velkého světa toho nejšpičkovějšího českého big beatu. Chláme se jako debil. Prostě je to pravda. No, tak prostě byl jsi součástí těch nejšpičkovějších souborů, co to byly, Marcias, ETC a dalších. S tím jsou propojeni samozřejmě další vynikající muzikanti, s kterýma se tam tak jaksi prolínal a potkával a tak dále až do dnešních dnů. No a jedno trio, který je špičkový a o kterým jsem se zmiňoval. No. Pozor, na začátku tohoto pořadu, když jsme začínali Lompestem, tak to jsme ještě nezmínili, tak šup s ním. No, protože to bylo až další v pořadí, že jo. Já jsem měl pár těch úplně zásadních kapel. Marcias, ETC, to už jsme probrali a další opravdu... Rolling Stones teda ještě. No, dobře, tak de facto, jo. A další zásadní kapela je prostě Ivan Hlas Trio. Já jsem, když jsem odcházel z ETC, tak to bylo po 18 letech a říkal jsem si, tak to už se nikdy nestane, že bych tenhle rekord někde překonal. Člověče, začal jsem hrát potom s Norby Kováčem a s Ivanem Hlasem. Letos je to už prej asi 23 let, co spolu hrajem. Úplně neskutečný. Tak to mám pocit, že tenhle rekord už nikdy nepřekonám, ale víš, jakože nebudu odcházet z kapely Ivana Hlase a začínat jako s nějakou jinou partou, abych překonával rekordy. Ale prostě 23 let jsem s nikým takhle dlouho nehrál a je to super, prostě furt jezdíme, furt to jde, prostě furt chodějí lidi a dokonce bych řekl, že za ty roky jsme i docela sehraný. To chci říct. No. Ty vole, teď jsi mě vyhodil úplně ze soustředění. Za prvé tedy, já čumím, že to je 23 let. No, já taky. To jako, já jsem si myslel, že spolu hrajete, nevím, tak jsem byl trošku mimo, taky pendluju různě, možně jinde. Tak to je úžasný. Potom taková dotěrná, hnusná možná otázka. Jsem s ní? Když jsi šel k Ivanovi, bylo to z nouze, jakože spotřeboval nějaký kšeft, nebo to bylo z ryzí lásky,
k hudbě, kterou Ivan Hlas dělal? No bylo to z toho důvodu, že já jsem skončil s ETC a vlastně jsem nevěděl moc, co dál, jo. Sice jsem vždycky tak jako s někým spolupracoval a něco natáčel a tu a tam hostoval. Třeba já nejsem začínal s Radúzou, když ji ještě vůbec nikdo neznal a takových jako... Ty jsi hrál s Radúzou? Ano. Natočil jsi s ní něco? Nenatočil, to ještě nikdo nestál o to točit Radúzu. Občas jsme hráli nějaký koncerty spolu. A to bylo fakt těch začátcích. Ono dokonce Zuzana Navarová, která ji víceméně objevila, že jo, tak mě říká, ty musíš hrát s tou Radúzou. No a tak až se to jednoho krásného dne stalo, jsme spolu hráli asi 2 roky, nebo kolik, já nevím. No a to je jedno. A takových lidí bylo víc, kterýma jsem nějak jako spolupracoval. Počkej, ale i se Zuzanou Navarovou. Ne. S Nerezem jsem kdysi... Tam jsi si drnknul. Tam přece. jsem natočil nějakou desku, Živáč, točilo se to v Městské knihovně a už jsem zapomněl, jak se to jmenovalo a tam jsem jenom hostoval jako na čelo. Jo. Nebyl jsem nikdy členem prostě Nerezu. Tak. No tak to je jenom to, dobře. Ale vidíš? No. Zase nejsem tak vychlastaný, ty už si něco pamatuju přece. A prostě v okamžiku, kdy jsem skončil s ETC, tak se to nějak dozvěděl Ivan a on už sestavoval vlastně novou kapelu, páč tu starou rozpustil. A na hlas rozpustil, ano. No. Hlas rozpustil na hlas. Na hlas, ano. A volal mi, že staví nějakou novou partičku a že se dozvěděl, že teda CTC jsem odešel a jestli bych nechtěl hrát s touhle novou partou. No a protože Ivana jsem znal už taky, že o nějaký ty roky a věděl jsem, že dělá vlastně strašně pěkný písničky a hodně dobrý texty. Skoro tak dobrý jako já. Ano, no nic, já na sebe upozorňuji do budoucna, víš. No, divný, že nezavolal tobě, to je divný, no, je to blbec. No jo, a tak jsem si říkal, sakra, tak jako je to kvalitní muzika, kvalitní texty, a tak jako proč ne? Tak jsem do toho šel, že no a tam jsem poprvé v životě viděl třeba Norbio Kováče. My jsme vlastně s Ivanem začínali jako Big Beat, jo, normálně s bubnama a s basou a jmenovalo se to brejle nějak, Růžový brejle, už jsem si vzpomněl. Dokonce jednu desku jste vydali. Vydali jsme jednu desku jako Růžový brejle a hráli jsme asi 2 roky a ono to za stolik úplně nějak jako nešlo to podle Ivanových představ, tak nakonec prostě ten Big Beat trošku jako zredukoval na to trio, no a s tím triem jezdíme do dneška, no, je to fakt úžasný. Dokonce se teď našel vydavatel, který, když bylo Ivanovi 70, což je kolik, asi 2 roky nebo tak nějak, tak přišel s nápadem, že by bylo dobrý zmapovat tu éru toho našeho tria k těm jeho 70, že by vydal desku, abychom tam nahráli průřez těch písniček, co jsme za těch 23 let spolu hráli. Ale nově nahráli. Ale nově. No hlavně jsme zalezli do studia, všecko jsme nahráli živě. Tak jako za starých časů. Žádný playbacky, prostě Ivan zpíval všechno rovnou s náma a my jsme prostě od každé písničky natočili, já nevím, 2-3 verze, pak jsme vybrali tu nejlepší, čili to bylo taky opravdu jak za starých časů. Takže žádný střihy, nic. Žádný střihy. Když se něco pokazilo, tak jsme museli začít znovu. Hej, už kašleš jako já, jsem tě nakazil. No a to je skvělý teda. No. A ta deska vyšla? Ta deska vyšla k těm Ivanovým 70, což je zhruba tak asi 2 roky, nebo kolik, já už si to trošku pletu. No a teď nám dokonce vyšlo i LPčko, jakoby tohodle. Vinyl, tyhle ty nahrávky, přesně tak. Takže já bych z toho pustil jednu pecku. Určitě. Ještě než ji pustíme, já se jako bumerang vrátím zpátky k tomu Lomfestu. Jak jsme se tam po letech potkali, no ten festival, jak tam pršelo, jak jste tam hráli. Ano, jak jsme tam hráli, jasně. Tak, přesně jak jsi tam vychlastal víno, no. Já vím, tak no, a já ti příště nějaký přinesu. Já to říkám kvůli tomu, já to jenom připomínám. Já jsem byl takový utáhaný z práce, blablabla, a říkal jsem si, no tak určitě Ivan Lastrio s Olínem, s Norbim, to bude vyzvadný, to bude fajn, to mě nenasere, jo, dejme tomu, když to mám říct takhle. Já jsem byl nadšenej. Nejen z těch kapel ostatních, to taky.
To chci taky zdůraznit. Ale tam hráli docela dobrý partičky, Fakt který dobrý jsem teda partičky, neznal, ale fakt jsme s klukama čuměli, že jsou šikovný hrozně. No. A vy jste tam hráli nakonec. A já jsem tam na vás koukal a vy jste se u toho výtečně bavili. To bylo neskutečný, jak jste ty pecky interpretovali s takovou lehkostí, uvolněností. To byla taková pohoda a mělo to takovej mrt, protože to bylo uvolněný, přirozený a vás to bavilo. A jakmile to baví muzikanty, tak ty lidi to samozřejmě, ty posluchači, ti to vycejtějí a okamžitě to má úžasnou atmosféru. Ale tak ono taky hrát, rozumíš, ty fakt pěkný pecky Ivanovi ještě s takovým kytaristou, jako je Norby Kováč, že jo, to je prostě... To je úkaz, to je přírodní úkaz, to není kytarista, to je opravdu přírodní úkaz, protože je fakt úžasný. Je to Maďar, no. Je to Maďar, přesně tak, přesně ano, tak. ano. Tak jo, tak si to pustíme tedy, co jsme to tady připravili, Dáme Ivanovi. píseň, máš to tam pod číslem 1 až přelezem plot a je to, dámy a pánové, sice ze studia, ale živě, žádný playbacky. Až přelezem plot, to je z Šakalých let? Je to možný, to já ti přesně neřeknu, no, ale vím, že to je prostě na téhle desce. Jdem na ní. Radio Beat. Roková zpovědnice. Magic Carpet Ride, to je nádherná skladba Steppenwolf, která před chvílí dozněla. Tak, já jsem, přátelé, říkal, že Olin tady dneska není sám. On si přivedl kolegyni, spolupracovnici. Já nevím, do jaký míry je provázanost těchto dvou sympatických lidí. Ale to by měl vysvětlit tak trošku jako by Oline. Oline, že mě v tom necháš. Jako jo. Tak řekni, kdo je Věra. Prosím tě, Věra Horníková je kamarádka, s kterou se známe, letos už to bude 20 let. Jo. A my jsme se poznali, to ona možná řekne sama, seznámili jsme se hlavně kvůli té písničce Karolína, kterou jsme pouštěli jako za starých časů, že jo, ze starých časů trošku tady Marcias, tak slzela, jakoby. No a ona to určitě vysvětlí sama. A prostě jsme nějak začali spolupracovat, ona pak s různýma big beatama s náma začala jezdit jako řidička, potom nám začala pomáhat na různých jakoby větších akcích, festivalcích a tak jako podobně. Pak se jednu dobu dokonce zhostila takové skoro až manažerské činnosti, bych řekl, a vlastně pomáhá nám do dneška a vlastně vymyslela několik projektů teď, v kterých funguju, tak jsem si říkal, že by bylo dobrý, aby o tom mluvil ten, kdo to vymyslel, a ne já, který se tam odstnul v podstatě, nechci říct náhodou, ale tak jako, že ten projekt jsem vlastně nevymyslel a jsem rád, že jsem se v něm, nebo v několika těch projektech, že jsem se ocitnul, tak za to může Věra. A ona vám to teď všechno vysvětlí. Věra Horníková. Věra Horníková, přátelé, tak ona si má mikrofon, Věrka. Ahoj. Teda, Věrko, když jsem teď slyšel Olina, tak si začínala jako řidička, tady zmiňoval, takže si ty ožralý humusáky vozila z koncertu, jasně, dodnes vozíš. Všecko má za sebou. No jasně, no, přesně, to mě napadá. Potom tedy si začala se zabývat organizační činností, ale hlavně, co mě teda zaujalo, že si začala přemýšlet tvůrčím způsobem, tedy jak to rozvíjet dál, jak tady ty pazdráty dát dohromady, jak z nich vytvořit další různý celky a další útvary, který lidi budou zajímat a na který lidi budou chodit. A to se ti povedlo, klobouk dolů teda, musím Děkuju. říct. Jdu ti teď tady takhle přes pult políbit ruku. Takovouhle ženskou chce každá kapela. To je neskutečný. No a teď tedy o jaký projekt jde? Co si to vymyslela? Co tě napadlo dát dohromady muzikanty, vynikající muzikanty, kteří se neustále setkávali v různých formacích. Ať to bylo ETC, ať to byly Marcias, prostě v tom hudebním světě. Konkrétně v tom hudebním světě
právě kolem Marsyas a ETC. Ona to, ty to víš moc dobře, ale to chci vám, přátelé, říct, to je totiž jedna skupina. Hans Paulka, Myšík, tahleta scéna, protože jenom Praha má těch scén mnohem víc, kde je zase další parta vynikajících muzikantů. Tak tady ta je opravdu široká, já ji nechci říkat Hans Paulka, já ji nechci říkat jako ETC svět, nebo já nevím co. Ale je pravda, že Oline, uznej, že vy jste společnost, která má k sobě hodně blízko. A že těch společností hudebních, myslím, je víc v té Praze, ale i v celé České republice. Tak ty jsi to dal dohromady. Tak povídej. No, ono to souvisí s tím, že jsem se poznala s tím Olinem před 20 lety. Začali jsme se kamarádit, on mě seznámil s kapelama, s muzikantama. Jak říká, už 20 roků šplhám po jeho zádech. Takže jsem se dostala ke všem těm kapelám, kde hraje. No a v posledních 2-3 roky, co žil Jirka Černý, to byl vlastně takový ten první moment těch našich nových projektů, že jsem vozila Jiřího Černého a měli jsme je do Budějovic povídat o Marsyas a Jirka to 3krát jako zrušil ze zdravotních důvodů. Načež jsem teda se domluvila s pořadatelkou, že bychom mohli udělat mělo se povídat o Marsyas, to je důležitá informace. Že bychom mohli dělat povídání o Marsyas. Komponovaný pořad. To Jirka Černý dělal antidiskotéky. Jasně. Vždycky si ho objednala nějaká pořadatelka nebo pořadatel a domluvili si, jaký téma bude. A my jsme domluvili v Budějovicích s Jirkou, že tam pojedeme jako povídat o Marsyas. Ale Jiří to třikrát to zrušil. A ta Petra, ta zdravím do Budějovic, výborná ženská, tak prostě už byla nešťastná. Na to konto, já jsem říkala, tak pojďme udělat Jirku Černýho bez Jirky Černýho. Má se povídat o Marsyas, uděláme to na Marsyas. A domluvila jsem se s Olinem a s Pavlem Skálou. Ti byli oba dva Marsyas, že prostě pustíme CDčka, jak to dělal Jiří, že kluci k tomu živě zahrajou a budou vyprávět historky. Bylo to takový, jako byla to trošku horá akce, jo, protože jsme na to měli asi 14 dnů, kluci mi na to kývli, trošku se čertili, ale kývli mi na to. Oline je ukecanej, no, neříkej, že mi budu dělat problém, prosím. A mělo to neuvěřitelnou. No, my jsme se museli ještě naučit nějaký písničky živě, víš, jenom housla, kytara, to jsme do té doby nedělali. To jako taky unplugged, myslíš? No, unplugged, to nám taky hodila na krk, že nebudeme jenom kecat a pouštět nějaký věci a budeme taky hrát, no, tak to víš. No, to by bylo blbý, kdybyste tam byli a nehráli. Ježiš, to musel být Olin nasranej, že musí hrát, no dobře, no. No, mělo to úspěch, takže Petra si nás jako říkala, co ještě dalšího, tak jsme vymysleli další povídání. Nazvali jsme to Vzpomínky na Marsyas, pak jsme udělali vzpomínky na ETC, na ty starý ETC, kdy kluci spolu hráli. Takže jste ten projekt jakoby rozšířovali. Takže jsme to rozšířili, udělali jsme z toho, má to souhrnný název Rychle, než to zapomenem. Jo, to je hezký. Pozvěte se nás rychle. Tenhle název. Já si myslím, že jsem to někomu ukradla. No, to si ukradla krásně. Tedy, ale no. hodí se. Hodí se. Takže vlastně jezdíme, teďka už si to jako lidi docela objednávají a líbí se jim to a vlastně počkej, tak to je vlastně děláme si výlety. Říkáme to tomu současná novinka. To je současný, ano, to je 2 roky, to běží 2-3 roky. Já je vozím, koupila jsem ledničku, vždycky tam dáme vínečko a děláme si výlety. Teďka jdeme do Vily Tugendhat, protože 19.2. jedeme tady s tím projektem do Leitnerky do Brna, tak jsme si to spojili s výletem na Vilu Tugendhat. Prostě si děláme a říkáme tomu 4. důchodový pilíř. To je výborný. Jsme všichni důchodci, tak si děláme radost. Já vám to přeju, jo? Že si to takhle si užíváte. My si to užíváme. Je úžasný. Ale můžeš mě prosím tě říct, proč mě chlastá Olin to víno, když vydělává takovýhle prachy a ještě má svoji ledničku s vínem? Já si všechny peníze vezmu a sem tam jim něco. Jako odhodíš. Jako. No. Ne, pojďme vážně, to je úžasný projekt. Myslím, že se to povedlo. A netýká se to jenom ETC, netýká se to jenom Marsyas, ale týká se to třeba i
Petra Skoumala, ne? Ano, to vzniklo vlastně jako, tohle to byl vzor a potom, když jsme byli na koncertě, potkala jsem se s Ilonou Svobodovou a ona mi říkala, že vlastně bude prodávat Jenom, prosím, dům. můžu poprosit, Ilona přibliž nám Ilonu Svobodová je Svobodovou. manželka Petra Skoumala, žila s ním 25 let, vychovali spolu Filipa a vlastně Adélku, kterou měla z prvního manželství a bydleli spolu v krásné vile v Suchdole a poté, co Petr bohužel zemřel, tak se Ilona rozhodla, že dům prodá. Ale to bylo, měl Petr studio a neskutečné množství různých papírů, desek, projektů, nápadů. Takže jsme se s Ilony sešli. Já jsem jí teda navrhla, že děláme tady ten vzpomínkový pořad s Pavlem a s Olinem a že bychom mohli něco podobného. A to pak už to bylo více méně v Ilonině s režii. Sešli jsme se u Ilony, výborně jsme se tam najedli, seděli jsme na papírama, hrabali jsme se v těch úžasných věcech, co tam Petr po sobě nechal. No a vymysleli jsme další projekt, ten se jmenuje Narodíme se jen jednou, o jedné písničce, co Petr napsal pro Ilonu. A vlastně to už není, že bychom pouštěli desky, to už se tam kluci tam hrajou, povídají, Ilona čte něco, taky zaspívá a moje práce je vozit je, starat se o ně a pouštět tam fotky. Už jsme nakoupili projektor a plátno, když někdo nemá, aby jsme byli opravdu soběstační a jezdíme se vzpomínkovým programem na Petra Skoumala. A zase je to neskutečně milý, už si to tak jako sedlo v tom, že vlastně ty lidi odcházejí rozářený, dojatý, usměvavý. Je to fakt hezký, no. To je skvělý. Jo, To je povedlo se to. fakt je to Povedlo skvělý. se to, takže máme vlastně předpokládám, dva moje důchodové otázka, pilíře, čtvrtý. kterou jsem měl připravenou, já žádný otázky připravený nikdy nemám, ale na co jsem se chtěl zeptat, jaký je o to zájem, tak evidentně o to zájem je. Je o to zájem. Oni tak jako lidi někdy si říkají o ty kontakty přímo na těch pořadech, protože když jsem to nabízela, tak hodně lidí neví, co si od toho má slibovat. Ale třeba na to líp se prodává Olin s Pavlem, protože Olina z klubů znají, ale na Pavla Skálu si jen tak stáhnout nemůžou. Ten hrál vždycky na těch velkých pódiích, že jo. A najednou je to velmi intimní, je to vlastně hodně přátelský, to povídavý, má to nějaký scénář, ale nikdy to není stejný. Takže a samozřejmě lidi chodí na Olina, jo, co bychom si povídali. Jako No jasně, no. Takže... No tak pozor, Pavel Skála, to je, zdravím ho, samozřejmě, jestli poslouchá. Pamatuju si, Oline, když mě Pavel Skála, když s Nahlasem natočili tu svoji první desku, to CDčko, tak mě ho pouštěl u Botiče v Michli. Tak jsem ještě bydlel v Michli a Pavel bydlel tam v Kloboučínský, to je kousek. Taky Michli, Michle Nusle. Tak tam jsem s ním a tam jsme se skvěle ožrali, jako jo, s Pavlem. Jinak on byl vždycky takový decentní, že byl vždycky decentní. On je do dneška pan profesor trošku. Ano. To čumím, že jste se spolu ožrali, to, že se mnou se za stolikrát moc neopil. Ale naopak dřív u Marcia, když já jsem s tím Kalandrou trošku tak pochlastával, tak Pavel se tvářil tak jako, že se to nehodí, že to nemáme dělat. Ale dneska trošku polevil a občas si panáka, vínečko, pivečko dá. Je v podstatě daleko ličtější, než byl před těma 45 lety. Jo. Konečně se z něj stal člověk. No to je nádhera. Ne, všichni jsou strašně milí, já bych se s nimi jinak nekamarádila. Jo, to je jasný. Hele, je to na pohodu. Věrko, to je úžasný. Děkuju. To je úžasný tenhle projekt. Já se chci zeptat, taková trošku reklamka, jo, teda pozor. No. Jak ty usuzuješ, pro kolik lidí je vhodnej tyhle ty komorní pořady, které jsou skutku komorní a já myslím, že jim určitě prospívá, když jsou hodně kontaktní.
To znamená, když kluci jsou v kontaktu s těma rozumím. lidma jako face to face, dá se říct, jo, než nějakým velkým klubu. Hele, ale Jaký na to máte názor? Byli jsme ve vinotéce našeho kamaráda v Poděbrady, kam se vyšlo 30 lidí. To je to správný prostředí. To bylo jak teď hezký jsem o tom chtěl prostředí, mluvit. ale byli No, jsme, ano. ta Leitnerka, tam už jdeme vlastně teďka po třetí, protože tam bylo 120 lidí a přesto to mělo tu atmosféru toho příjemného jako intimního prostředí. Leitnerka Brno? Že jo, výborná. to já se pamatuju. Pak jsme byli, já nevím, to byla Jihlava nebo Havlíčkův Brod, taky takový docela sálek větší, ale kluci jsou v tomhle tom strašně fajn, že si ty lidi přitáhnou. Takže oni opravdu nakonec tvoří takovou kompaktní skupinu, že ty lidi se i ptají a komunikují a tak, je to fajn. Tak to je skvělý. Takže je to i kontaktní, já jsem právě mám v oblibě tady ty pořady poslední dobou, jak jsem starý, že jo, a už mě nebaví někde křepčit a tančit, skákat pogo, to už je dávno pryč, tak tohle by mě zajímalo, tak jako... Tak my tě pozveme. Pozvete mě, jo? No samozřejmě. Nekecej. No musíme najít nějakou Prahu zase, ale víš co, po mně budeš chtít zase dvojnásobný vstupný, to je... Ne, my tě napíšem na guest list, jo? To je krásný. Za láhev červenýho. Jo. Ano, já věděl, že to tak nějak... I s asistentkou, už na mě mává. Tak i s asistentkou. Hele, tak pojďme si něco pustit teda, co jsme to připravili po tomhletom vstupíku, Věrko? No, právě, že jezdíme s tím pořadem s Petrem Skoumalem, tak jsme vybrali písničku. Je to vlastně parta ETC, která si tady v ten moment říká, ale malý bobr. Přibrala tam jedinýho člověka, Milana Potočka, jinak je to ta samá kapela. Nicméně hrajou jenom Skoumalovky. Takže bych tam pustila jednu Skoumalovku. Roková zpovědnice na rádiu Beat. Tady Oliné a Věrko, když jsem teď poslouchal tady tu nahrávku, Skoumalovku, tomu můžu říkat, že jo, kterou jste hráli vy, tak my to příště musíme zopáknout. Jo, přijdeš s Norbym, dotáhnem hlase, nedotáhnem. No to se musíš zeptat Ivana, že Já jo? jsem se ho ptal už jako 100krát, on říká, člověče, já nejsem, ale já jsem to, ale jak prase, no a já ho dotáhnu. No ale i kdyby teda jsem Ivanka nedotáhnul, tak dotáhnu tebe a Norbyho. Tak jestli posluchači umějí dobře maďarsky, víš, co se Norbyho týče, je to Maďar, že jo? Tak... Ale on česky docela umí. Naučil se, no. Rádio Bitoš. Rádio Bitoš. Každý posluchač Rádia Bitoš umí maďarsky. Naučili se to na základě jedné písničky Děňčláju lán o to Megy. Víš, jako my jsme prostě učený tady. Tak, ale kvůli tomu, jak jsem to poslouchal, tady by mohla být dobrá pohoda, jo. Že sem vemeš ty svoje hacafraky, ty svoje violončela, baskytary, kytary, mandoly a já nevím co všechno, jak se to jmenuje. A Norby kytary, že jo, to by mohla být docela dobrá prdel, ne? To já bych byl jenom pro. Můžeme udělat nějakou ostudu. No, co? Jasně. Uděláme úžasnou ostudu. No, já budu mlčet, já nebudu zpívat, já budu zvučit, takhle, jo. Ano. Tak, to mě napadlo a to určitě uděláme, přátelé, takže to je příslib do budoucích týdnů, měsíců, že si Olinka s Norbym a možná i s Ivánkem pozvu a bude to fakt prča. Co dáme nakonec? Čím se rozloučíme? Máme málo času, mě to hrozně mrzí, mohli bychom tady být klidně ještě 5 hodin. Že? Jo, mohli, ale hold, čas nás tlačí a já bych nakonec dal takovou písničku. Ještě bych se zmínil o docela taky důležitý kapele, je to taky takový novější projekt, i když už spolu hrajeme taky pár let, ale Norby Kováč mi jednou zavolal, že hraje občas s úžasným houslistou
Pavlem Fischerem, který vlastně strávil většinu svého života ve vážné hudbě, co by člen Škampova kvarteta, taky cestoval celý svět. No a pak nějak se rozhodl, že zkusí taky trošku jinou hudbu a začal hrát takový jako folkový a jiný písně. Třeba když je tady Iva Bytová, tak s ní hraje v podstatě jako vždycky. Mimochodem učí třeba na nějakých konzervatořích v Anglii a v Holandsku a je to opravdu jako významný, nejenom teda houslista, ale taky pedagog a tak. A strašně dobře se s ním spolupracuje. No a my jsme s Norbym a s Pavlem udělali takový trio Norby, Olin, Pavel, kdy hrajeme takové písničky, které nás prostě bavějí a Pavel tam má nějaký ty kelťárny, který přitáhl právě z té Británie. Norby hraje i nějaký svoje věci, já hraju taky svoje věci. No a já jsem se před nějakou dobou seznámil s úžasnou zpěvačkou, textařkou a vlastně skladatelkou Janou Infeldovou. Možná vám mnohým z vás řekne něco jméno Jananas. To byla vlastně úžasná kapela, kde Jana působila spoustu let, hlavně jako zpěvačka a textařka, vlastně i skladatelka. Kolik je? Janě? No. Ta je tak o 20 let mladší než já. Já jsem si to říkal, minus, než my, jasně. Okay. Ale víceméně nás ještě navíc seznámil, zkoumal, jo, a to je jedno, to nebudu zdržovat teďka. A my jsme se nějak zkamarádili, pač bydlíme oba v Holešovicí, kousek od sebe a občas jsme zašli na pivo a říkali jsme si furt, že by bylo dobrý něco spolu zkusit. Dlouho to trvalo, několik let, než jsme napsali první společnou písničku, no a pak Jana s náma, s touhle partou, že jo, Norby, Olin, Pavel Fischer, začala jezdit jako host a začala nosit nové a nové písničky, páče šikovná a plodná a nakonec to dopadlo tak, že jsme jednoho krásného dne zjistili, že my jako NOP jsme v podstatě doprovodná kapela Jany Infeldové. Jste se nabili, kluci, trošku. No ale nás to hrozně baví, ty její věci. No a našel se vydavatel, který se rozhodl, že prostě Janě vydá desku, takže ona fakt napsala všechny ty texty a hudbu jako sama. A my jsme to natočili živě zase v tom samém studiu, jak jsem říkal, že jsme točili s Ivanem Hlasem živě, tak je to vlastně novinka, která by měla vyjít teďka na jaře a my z toho pustíme jednu jedinou písničku, paž ještě vlastně ty věci nejsou úplně smíchaný a tahle už je docela hotová. A tu chtěl hlavně Norby Kováč, aby jsme to pustili, protože to je jediná píseň, kde hudbu napsal Norby, a Jana teda text. Jo. Jinak všechnu tu hudbu dělala Jana. Takže Norby Kováči, zdravíme tě a pouštíme tvoji hudbu s textem Jany Infeldové. Příslib pro novou desku. Jdeme do toho a děkujeme za úžasný večer tady a mějte se všichni krásně a tak ještě budeš se loučit, tak něco řekni. Já řeknu něco. Já taky přeju dobrou noc. Díky. A já říká, že asi to přál zahrát, protože tam jediná píseň, prosím vás, kterou složil Norby a jediná, v který hraje na kytaru. Hrozně sebestřednej. Ne, zdravíme Norbyho. Výborně. Hele, moc díky, Věrko, Oline. My děkujeme za pozvání. Jsme domluvení na další projekt, který bude trošku v jiných dimenzích zase. Aspoň to bude větší zábava. Já se tady ožeru jako svině. Díky za návštěvu. Domluv si 6 hodin, prosím. Jasně. Věrka, no a Jaroslav Olin z Chleba. Jo. Byl mým hostem v dnešním večeru. Čau. Roková zpovědnice. Čau. Ahoj.